Jsme spin-off firmou Ústavu technické experimentální fyziky ČVUT a využíváme technologii vyvinutou v rámci projektu ESA. Vyvíjíme spektrální detektory záření, kterých prodáváme tisíce ročně. Mezi naše zákazníky patří i NASA, která naše detektory využívá k monitorování záření na vesmírné stanici a satelitech. Máme ale také řadu pozemních aplikací. Naše dceřiná společnost InsightArt, která úspěšně prošla inkubací ESA Big Prague, využívá naše detektory pro autentifikaci děl významných světových malířů, jako je Rafael, Munch nebo Vincent van Gogh.